Přijali jsme pozvání od pana velvyslance Kulhánka. Právě teď jsme v budově OSN, Organizace spojených národů. Před malou chvílí jsem měla možnost setkat se vlastně s nejvyšším vojenským představitelem, panem generálem Diopem, který je vlastně vojenský zmocněnec generálního tajemníka OSN. S panem generálem Diopem jsme probírali jednak současné nasazení našich vojáků v mírových misích, ale i jsem zmínila tu možnost, že jsme připraveni v případě, když bude nějaká nová mírová mise, tak jsme i připraveni do této mise v rámci České republiky se zapojit. Děkuji panu velvyslanci Kulhánkovi za to, že jsme měli možnost vidět místnost, kde zasedá Rada bezpečnosti, kde probíhají ty nejzásadnější rozhodnutí v rámci tedy rezolucí, které Rada bezpečnosti přijímá. Pan velvyslanec a jeho kolegové nám dneska poskytli i prezentaci, kde jsme vlastně se dozvěděli o tom, jak fungují některá rozhodování v rámci valného shromáždění. Diskutovali jsme právě otázku misí, diskutovali jsme i otázku zastoupení občanů České republiky v rámci tedy shromáždění Organizace spojených národů a diskutovali jsme i o nějakých změnách, které by možná bylo na čase iniciovat. Pan velvyslanec Kulhánek nás informoval, že vlastně se chystá změna, která by měla spočívat v tom, že bylo Rusko odvoláno z Rady pro lidská práva, protože v tuto chvíli určitě je Rusko poslední zemí, která by měla sedět v Radě pro lidská práva i vzhledem k tomu, co probíhá už druhý měsíc na východě od nás, tedy na Ukrajině, kde agresor Putin zcela bezprecedentním způsobem napadl tuto zemi.